tento porad, tak jsem si povídal, že málo kdy se vzpomíná na těch, jak my povídáme, nás předešli. Když si mě rodák vrbecký, pan farár Rehák, povídal, chodíte dekady zpívat, zaspíváte na dědině, v hospodě, tam, tam, ale na ty kerchovy, kde ležá ty vaši předchůdci, zpěváci, muzikanti, dojít zaspívat, kromě pohrebů, už nikdo nedojde. A tak my to chceme odčinit a zaspívat tady všetkým, který nás předešli, písničku Ej, hory, hory, hory černé.